Zdarte lidi, já jsem Matrix a vítám vás u nového videa a dokonce i prvního videa na mém novém kanále Matrix Studio. A je to první video na mém kanále, tak si že tak špatnou kvalitu nebo to. Moc se omlouvám, natáčím přes mobilem, přes tu krásnou báječnou fotečku, která mám krása. OK. A budeme natáčet na novém kanále, budeme natáčet Minecraft, nějaký minihry i jiný hry, nevím, hororovky třeba, budeme natáčet s nějakýma youtuberama nebo kámošema, hlavně s Viperem channel, to budete v popisku videa, tak si klikněte, na něj koukněte a určitě odemírejte, můžete dobrý kanál, jsem tam natočil přivítání, tak jako já teďka natáčím. OK. A doufám, že se vám můj kanál bude líbit a zkusím to mnohem zlepšovat, nějaký rady, co mám natočit, nebo jak to mám zlepšit, to budu moc rád, to mě přidře k říčku a budu z toho vážit a budu moc rád a OK. A my jdeme nikam, ale určitě bude na mém kanále vlog, protože jedeme k tetě, tak bude určitě vlog. To se nebojte, to bude asi... To je jedno, já nevím. A OK. Tak vám tohle ten video líbilo,